bavili o tom raste, tak a viem aj, že Katka Drzárova som im prechádzala tú tému, že čo vlastne je takéto hnací moment toho, že chcete rásť, alebo čo bolo za tým. A vtedy ste sa obidve zhodli na tom, že je to skutočne taký ten sen a hlavne tá vízia. A veľmi veľa sa bavíme o vízii. Na každom školení to spomenie každá jedna mentorka, že to stojí za úspechom, alebo to bolo takéto prvé, ktoré ste si stanovili, že proste mali ste nejakú víziu, nejakú predstavu, niečo, a to bol taký ten začiatok toho, že ste sa odhodlali posúvať a začali rásť. Tak keby ste možno každá priblížili trošičku, prečo je dôležité mať tú víziu a ako s ňou pracovať tak, aby vás posúvala, aby ste skutočne rásli. Ktorá chce začať? Tak já moc děkuju za slovo. K čemu je ta vize? Já asi přejdu rovnou k tomu tématu. Je potřeba si udělat rozdíl mezi cílem a vizí. Protože vize je něco takového jako dlouhodobějšího, něco, co úplně nevidíme. Třeba někdo může mít vizi, že bude s růžovým autem. Někdo může mít vizi, že opravdu chce mít ten lepší život, ale nejde to prostě z měsíce na měsíc. To znamená, tu vizi je potřeba si rozkouskovat do takových jako malých cílů a jít za tím krok za krokem. Je velmi těžký potom, když si někdo dá nějaký cíl nebo má vizi a teď to třeba nesplní a potom se měsíc, dva měsíce plácá v tom, že proč jsem to nesplnila, proč jsem to neudělala. A vlastně já bych to aj udělala, ale já mám blbej tým a ten můj je takovej a ten tým je takový. Já mám od začátku, co jsem Mary Kay, opravdu mám velmi vysoce postavenou osobní práci. Takže když něco chci po druhých, tak to musím dělat sama. Mám nějakou sebedisciplínu, jsem zodpovědná k tomu životu. Tady je potřeba si říct, jaký vy jste člověk, co vlastně v tom životě chcete. Já, když jsem začala mít vize, tak jsem byla člověk, který byl absolutně závislej na bývalém partnerovi. A věděla jsem, že chci, a moje vize byla taková, jestli je to, Pane Bože, možný, udělej ze mě absolutně nezávislou ženu, která prostě už nikdy nebude na nikom závislá. A věděla jsem, že mám dvě cesty. Ta jedna cesta, buď to si najdu dalšího takového bohatého, úžasného chlapa, který mě perfektně zabezpečí i moje děti, který už teda ale nebudou jeho, anebo se o tu rodinu opravdu postarám sama, ale musím k tomu vést určité kroky. A ty kroky, to není úplně dobrá zpráva na začátek, pro ty z vás třeba, které jste úplně na začátku, jsou opravdu plný neúspěchu. Bohužel, prostě tak to je, protože když něco měníte, tak ono to úplně jinak nejde. Ta práce naše je krásná, růžová, ale prostě když to neumíte a jdete od plotny, od třech dětí, po několika letech na mateřské a opravdu nemusíte pracovat, tak je to velmi těžké v sobě vzbudit takový to, že musím ráno stát, musím dělat ty hodinky, vaše první hodinky trvají 3 hodiny, pak se musíte smířit s tím, že vůbec nic neprodáte. Stanka aspoň prodala konturku, dneska říkala, já neprodala ani tu konturku. Ale můžu vám říct, že jsem za to dneska zpětně velmi vděčná, protože tím, že vedu tým žen, tým nových poradkyň, tým nových direktorek, tak se velmi umím ztotožnit s tím, když mi řeknou, že něco nejde. Důležité je se ale podívat na tu osobní práci, jakou mám. A ta vize, o které se tady dneska mluví, je výborná v tom, že když ji máte, tak narazíte, spadnete na kolena. Cokoliv vám do toho může přijít, dokonce, nevím, říká se tomu snad syndrom vyhoření nebo něco takového, že prostě už jakoby fakt nemůžete. A nikdy si, ani já jsem si třeba nechtěla někdy přiznat, že ten syndrom mám, ale ta moje vize byla tak velká, že jsem to díky tomu vlastně překonala a věděla jsem, že to je absolutní součástí jako toho života. Takže na začátku té vize bych fakt doporučovala udělat si takovou kávu sama se sebou, říct, jaký jsem člověk, kam chci jít, proč jsem do toho šla, proč chci, aby mě následovali. Už i Edith řekla, ten tým bude takový, jaký budete vy. Já na to velmi ráda používám, že ryba smrdí od hlavy. Ono to teda nezní moc hezky, ale je to teda pravda, úplně podepíšu se pod každý tady tohleto slovo. Takže za mě ta vize je neskutečně důležitá a potom je to taková ta vize, kdy buď to máte v hlavě, anebo to máte napsané. Na mě nefungují vůbec výzvy v hlavě. Na mě funguje jenom to, co je psáno, to je dáno, dát si to prostě všude, pořád se na to koukat
a potom je u vize, u slova vize u mě spojeno ještě jedno spojení a to je, jakými se obklopuju lidmi. To znamená, opravdu stříhám každého, kdo je negativní, protože přece jenom už jsem nedávno oslavila 50 let a opravdu já miluji ten věk, vůbec se nestydím za to, kolik mi je, protože už ten život vnímám úplně jinak, ale taky vnímám jinak i to, s kým trávím ten čas, kým jsem obklopená vlastně a co přenáším do svojí rodiny, protože pokud jste v negativním prostředí, tak se ty vize plní velmi těžce. Pokud jste v pozitivním prostředí a jste mezi ženama, které jdou podobným směrem, tak to jde daleko lehčí. Je to tak? Je to tak, mám pravdu. Naprosto souhlasí. Takže tady je jenom potřeba, a někdy se setkávám i s tím, že možná teď jste třeba slyšeli, tady jste si řekli, to je super, zase ta vize, zase cíle, zase plány, to tak je pořád, ale na rovinu vám řeknu, i já nedávno seděla mezi vašima řadama a říkala jsem si, zase ty plány, zase nějaké vize, než jsem to opravdu pochopila, že pokud toto nemáte jako sami v sobě srovnaný, tak se zetřete. Takže pokud je ta vize, tak i potom ta pracovní část jde úplně jiným směrem, protože víte, co máte dělat. Když si to sepíšete a napíšete, že spousta žen třeba dělá daleko víc, jak dělám já, ale nemají ty výsledky, jako mám já. Proč? Protože spoustu věcí dělají zbytečně, ale jsou zedřené. Takže opravdu u mě vize je i to, že mi ukazuje, určuje priority. Co mám udělat, co je u mě priorita. Řeknu vám teď třeba vize, kterou mám na tento měsíc. Já mám teda vize fakt jako na rok, na pětiletku, na rok, na měsíc. Moje vize na tenhle ten měsíc je mít v oblasti 300 nových kosmetických poradkyň. To, co jsem proto udělala, je seznam, který má 300 řádků. A do toho řádku vlastně se dopisuje každý den nové kosmetické poradkyně do té oblasti. A já potřebuju vědět, aby vlastně i ta moje oblast, i ten můj tým, aby věděl, za čím jdu. Toto je ta vize. Mít prostě tak, jak firma má určitý počet kosmetických poradkyň a ukazuje nám, no tak vlastně já jsem si to převedla do toho svého světa. Dělám to, co se mi líbí, co vím, že mě posune nahoru. Na druhou stranu ale zase musím mít i já sama svoje osobní nábory, abych nedělala to, že chci po druhých, aby měli nové kosmetické poradkyně a posunovali se, ale musím to mít samozřejmě i já. Takže pokud je direktorka, která se chce posunout, a já jsem věděla, že pokud budu mít ve svém týmu 30 kosmetických poradkyň, tak asi horko těžko se ze mě stane top direktorka. Ale pokud přivedu každý měsíc minimálně 20 nových kosmetických poradkyň, tak je to za rok stovka. Tak je to za rok hodně. A vy si můžete dát ještě větší číslo, protože na rovinu, když jsem začínala, já nebyl žádný online, nebyl žádný YouTube, nebyl žádný Facebook. Nemohli jsme posílat videa z produktových akademií a z různých školení. Vlastně existoval pouze fax a naše týmové osobní schůzky. Dneska máte možnost, a už to dneska na školení zaznělo, že pokud jste chytré a spojíte onlineový svět, který byl v době covidu a ten svět, který byl před covidem, a uděláte si z toho takový prostě jasný cíl a budete mít jasnou vizi, kam chcete jít, tak teprve potom to bude fungovat. Za mě jasná vize nebyly basicy. Řeknu vám, za mě vždycky jasná vize byly finance, protože já jsem si nedokázala úplně na začátku jako direktorka představit, že 260 basiců uživí moje děti. Ale dokázala jsem si představit, že výplata minimálně nebo provize 100 000 korun měsíčně mě v tom životě může zachránit. Takže jsem hledala cesty, jak docílit toho, abych tady ty finance měla. Proto, co doporučuji na tu vizi, teda jsem se moc nerozkacala, když tak jenom tak udělej, já to pochopím, tak jenom doporučuji opravdu každý den se dívat na svoje reporty. Každý den sledovat reporty se svýma klíčovýma lidma. Nenadávat jim na to, kolik mají basicu, ale jakou můžou mít provizi. A aby tady v tomto se posunovali nahoru. Říkám vám to z vlastní zkušenosti, možná na někoho víc fungují ty basicy, na mě fungoval víc tady ta finanční gramotnost, abych se jí naučila a co pro to můžu udělat, aby samozřejmě ty provize, ty finance byly. Moje vize byla před 17 lety, aby moje dítě studovalo na Karlově univerzitě. A moje dítě právě končí 4. ročník na Karlově univerzitě.